Lidi, vítám vás zase zpátky. No dneska si vlastně půjdeme zahrát Minecraft Pocket Edition. A já vám ukážu, co jsem postavil. Jak vidíte vpravo dole, tak je to verze 1.0. Tady mám můj skin, co jsem si včera vytvořil. Vidíte? Jestli se vám líbí, tak to je dobré. Tak můžeme jít na to. Dobré, tak jdeme na to. Tady mám servery, tady jsem zkoušel jeden server, ale on mi nějak nejde. Tak se připojím na jeden server, tady mám jinak server. Počkejte, někdo mi píše. Nebo co to bylo? Dobré. Jsme tu, ale prostě se nám to laglo. Jo, dobré. Jsme tady, já vám to ukážu první zvenku. Tak vidíte drakovi hlavy, tak máte to, hlavu zombíka, hlavu draka, tady máme anvilky, kdyby někdo třeba jsem chtěl, tak to je můžeme zhodit a tak já vám to ukážu zevnitř, tady vidíte hlavy, tady se to tak postaví jako světlo a ještě tady budu dělat pastí. Pastí vám budu až ukážu příště. Jak jsem se modifikoval, tak tady v nové verzi jsou tady slime bloky, že na ní můžete prostě skákat. Vidíte? No a to bude zase, no ještě nebudeme končit, to jsme ani tady nejsme ani chvíli. No a já se ještě domluvím s Košem. No já nevím, jestli mám říct, že on by prostě kopal, jak jestli znáte Moona, tak se na to koukněte a napište trolling, tak třeba, že on by je kopal a tak bych ho vytrolil. Já ještě nevím. Jak jste si všimli, tak on vlastně ten dragon tak dopustil. Já ještě uvidíme se všimli s tím kamošem a tady vidíte, tady je vyzbroj, že prostě budu tak trolit a no nevím, tak prostě slavně hoře. No a ještě to asi nevím, co dneska mám postavit. Je třeba dneska postavit něco. Já nevím, jestli mám ten skin. Počkej, to se... No počkej, to já blbě. Sakra tady. Zkouknete, tak mám drakovou hlavu, jak vypadám takhle. Jo, dobré. Tak už natočíme 3 minuty, ale budeme ještě pokračovat. Prokouknu se, ani. Irony. Naše Irony. Primátorčku. No, když se nesmíme ztratit, by byl problém. Okay. Jestli se vám tohle video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, odběr, cokoliv, pokud se vám to bude líbit. Jestli znáte takové ještě to, že může být třeba to ovečka barevná jako... Počkej, abych to mohl vlastně vytvořit. Počkej, vlastně tady mám. Tady. To jsem napsal blbě. Tak tady mám jí. No, tady to prostě, ale není to zprosté. Jenom ovci, šíp, tady. Takže se spojím. Tam. Ne, pojď sem! A vidíte, už není barvy. Hustý, že? Teď to na barvy není barvy. Třeba kamož si bude myslet, že to je nějaký cheat a prostě ho tak vyprankujete. Jsem to vnímáno. Yep. Jo, tady vlastně když to ještě můžete jít přejmenovat. Je takhle. Místo je tu. Ale to nemůžu.
No jde taky přeju. Protože tady je potom gruna, ale to nevím, jak se to... Dneska je tak venku pěkně. Ta ovečka je srovnaný. No. Sorry. Komu to? To je zase velký můdrům. Co zase dělám? Na to jsem tak první. Nevím, jak to přesně funguje a... A nevím, nebo... Jak jste si mohli všimnout, tak tam byla M-Krist. Taková omylem klíkla. Jak jste si všimli, tak tady jsou takové nové lektvary. Dívejte. Prostě to hodíte a dívejte, co to dělá. Takhle se to rozprostředí. Staré to otopery. To napojit není a i třeba, co to bude dělat. Dobrou perichu. Rychlo. Podle mě to funguje na všecko. Tak a... Mám si zapnout webku? Nevím. Já si v příštím díle asi zapnu. Ne, kluci, ne, to je něco těžké. Třeba v dalším díle Minecraftu už může být s kamošem. Já nevím, jestli se jim bude vůbec chtít. Tak dostavené. To by se musel udělat. To bylo. Ale to jsem nebyl já. Tam trošku... Aha, to bylo. To už bylo kdyby... Krají to prostě. Doufám, že mi dobře slyší. Au, ups, nemůžu. Tak já můžu maximálně, no, naspěvit 15 minut. Takové hradby. Přijdu pak Vladimir. Tady dáš to bez zbytku shodíš. Pana jo. Tak to budu připravit tak, že ne, tam ta hodina je. Co to je? Celé efekty. Pomoc, co to je? Teď se to trošku laguje pořád. Speed potion někde. No, to se opravím rychle. Kde to máme, tak tady máme. To furt to neklikám. Co to bylo? Co to bylo? Já se bojím. Herobrine. Herobrine. Jdem teď něco. Či já zapůsobí. Jestli tady to zle znáte, tak jděte to. Hojne, kokain. Tady takhle tomu zombíkovi na hlavu. Kovadliny bych měl mohl skodit. Ne, to je ono potom. Je to takhle, a teď poběž mi, tady je nějaký baráček. Ty, ať se zasnou. Oj. Tak, kolik točíme? 9 minut, tak já budu tak aspoň do 12 točit, jako do 12 minut. A potom to bude konec. Já opět zapomněl, že tam ty pressure platey. Jo, asi jste si všimli, tak tady jsou, počkejte.
Jo, tady jsou ty nové bloky, co jsou přidané. Třeba tenhle. A to jsou všechny? Asi jo. A ještě tady, jo. Stone brick a endstone. Pardon. Teda mírový kód, už to zní ten efekt. Jo, teď se mi tam skvěle. A vidíte, tady mám třeba položené a tady taky. Každý mlíka je dopoložený. Jo, tady vlastně nic nebylo. Já mám mlíka. Name, tady máme redstone. Co se tady bude ten nový update? Asi znáte. Ještě nejší. What do you say? Mňam, babi, připravuj pěstky a machmáty, mňam. Portnu se. Dropper. Oh. Taky lag dobrý. Tak já už asi budu končit, protože je to 12 minut, 12 minut. Tak zatím. Čauky. Jo, a kdybyste ještě chtěli, tak já budu mít ještě i písničky k tomu, jako na začátek. Jinak mi napište do komentářů, jestli neznáte nějakou aplikaci. Tak čau. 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 Čus.